Havlíčka. Já bych řekl ještě jednu, co mi řekl právě další politolog v Rusku, že takovou definici ruského národa, že Rusko je národ potroků, který každý 10 let zrodí intelektuál, aby nad tím věděl. To je takový jako velmi přiléhavý. Právě jako my potom vidíme ty intelektuály, tu jako vysokou kulturu, ale je tam dalších teď asi 140 milionů lidí, kteří žijou úplně jinak. Aby to neznělo, že jako nenávidíme Rusko, nebo přesně, nebo že jim opovrhujeme, to ne. Jako, my jsme tam všichni nějakou dobu žili, všichni, byť já třeba relativně krátko, jenom několik měsíců, a rusky mluvíme a asi rozumíme, ale jako je třeba se podívat pravdě do očí. Ale podívejte se třeba, jak Rusové vnímají své vládce v dějinách. Jo? Koho mají rádi, koho dneska vyzdvihují a komu staví sochy. Jo? To je Ivan Hrozný, jako jeden z největších jako pravd v dějinách samotných Rusů. Stalin, jo? Člověk, který stojí za smrtí jako desítek milionů obyvatel Sovětského svazu. Oni ho mají rádi, protože oni tyhle ty lidi rozšiřovali to území. Stejně jako Petr Veliký. Prostě oni se dostali dál. Koho oni nenávidějí dneska, tak to je Gorbačov a Jelcin, protože oni byli u toho, když se to obrovský impérium začalo rozpadat a ztrácelo území. A Putin, ať je jakýkoliv, tak ho mají prostě rádi, protože zase přidal pár těch kousků. Jo? Ono je to zase to východní myšlení a ono je v něčem takhle jako jednoduché. No a to západní myšlení právě stojí na nějaké logice, na tom, co už tady zaznělo, že prostě když spolu obchodujeme, tak prostě je třeba přece nevýhodné, když ty mě podrazíš, tak když ty mě podrazíš, tak já už příště s tebou ten obchod jako neudělám, že? A teď prostě ta evropská naivita s tou závislostí na energii, na Rusku, jo, zvlášť Německa, že jo, kde prostě celý ten, ta přeměna té německé ekonomiky měla stát na tom ruském plynu. Jak s tím pracovat, tady s těma jako informacema, poukazovat na to, vnímat to, nebo být na to nějak obezřetný, jakoby novináři vnímáte tedy i tyhle ty... Tak my se roky snažíme dělat ty reportáže, kde na to upozorňujeme, ale mám pocit, že jako neúplně vždycky to padá na úrovnou půdu. Jako rozkryt... No tak ohledně třeba naší závislosti nebo závislosti Německa na energiích, jako potom jsme natočili a udělali tolik živých vstupů, že to nespočítáme my dneska. Já myslím, že Pavel jako dělal tolik živých vstupů pro rádio ohledně německým energetickým mixu a surovinách, odkud je kupují tolikrát, že už to samotného nebaví. My teďka máme takovou vlastně ten luxus, že se můžeme koukat na posledních 15-20 let s tím, co je teď. Ale kdybychom si představili, že vlastně budeme se bavit o Německu, že ta německá premisa stála na tom, že z Ruska budou kupovat vlastně výhodnou energii a Německo bude Rusku nabízet technologie a nějakou modernizaci. Německo dostane to, co potřebuje, Rusko dostane to, po čem vlastně taky jako touží, jako za něčem nevyvinutá země, které prostě chybí modernizace. A kdokoliv byl třeba ze Škodovky nebo z Volkswagenu v Rusku, tak ví, jak tam ty fabriky vypadají a že ta modernizace je prostě pro Rusko něco, co jim slibuje blahobyt, rozvoj, něco, co prostě zkrátka chtějí. A když Německo něco dostane to, co chce, a Rusko dostane to, co chce, tak ten vztah, který Německo a Rusko mezi sebou uzavře, prostě dává smysl. Je pro obě strany výhodný. To znamená, že oba sedí na jedné větvi a nedává vůbec žádný smysl, aby jeden nebo druhý partner na té větvi začal řezat pilou, aby spadly zkrátka oba dolů. To je jakoby ta rovina nějaká pragmatická, že to prostě nedává smysl. To je to západní myšlení. Ne to západní myšlení, ale zkrátka to je ta jedna rovina. Potom z německého pohledu je tam ještě druhá rovina. Vlastně německá zahraniční politika spočívala na tom, že chtěla integrovat Rusko do evropského společenství. Ne proto, že by to chtělo Německo, ale protože v 90. letech to bylo i přáním Ruska. A německá zahraniční politika na to
na to vsadila, že to je ta cesta, kterou je třeba sledovat, protože není dobré mít na své východní hranici nějakého nepřátele, nebo mít tam prostě někoho, s kým se bude válčit. To prostě není v německé poválečné DNA, kdybych to takhle řekl. A kdybychom si představili, že Rusko neprodělá vývoj od konce 90. let do dnešního stavu takový, jaký prodělalo, ale vlastně by s touhletou logikou dál se rozvíjelo, tak bychom dneska jako měli Evropu nějakou pevnější, propojenější a všichni by říkali, ano, ten německý postoj, ten byl vlastně ten správný, ten dává smysl. Jenže ten ruský partner, a teď se můžeme potom samozřejmě bavit o různých niancích, co to způsobilo a kdo má vinu a tohle a všechno, a to samozřejmě je velké téma, to se nedá asi úplně jen tak jednoduše smést nebo ze stolu, že prostě všechno jde za Ruskem, tečka, a to určitě ne, tak jednoduché to není. Ale teď máme tento vývoj, kdy vlastně ten německý postoj nemá to, nebo se ukazuje, že Němci byli naivní, říká se, jo, Německo bylo naivní a všechno a tohle. Z tohohle pohledu se to tak ukazuje. Ale zkusme si představit, kdyby to Rusko se vyvíjelo prostě jiným způsobem, tak máme dnes jinou debatu. Jenom bych připomněl, že Rusko existovalo v rámci NATO. Tam dokonce existovaly poradní orgány, partnerství, promiň. Ano, přesně tak, že Rusko se účastnilo některých dialogů v rámci NATO. Jako to je dneska naprosto nepředstavitelný, ale taková představa tehdy prostě byla. A my se fakt dohadujeme v médiích strašně dlouho, kdy k tomu zlomu došlo. Kdy vlastně Rusko definitivně opustilo tuhle trajektorii. Někdo říká, nikdy nenastoupilo a furt lhalo. To je jedna varianta. Druhá je, zklamalo se v některých situacích, řekněme, jiná věc. Třetí, obzky těch názorů je spousta. Já vím, že dneska jsou, jak se říká, po bitvě každý generál, ale je třeba si připomenout, že byly časy, kdy jsme si mysleli, že Rusko bude náš spojenec. Ukázalo se, že to bylo naivní, ale přesně tak. V čem spočívá ta německá naivita, je v tom, že když přicházely první signály o tom, že se to nevyvíjí tak, jak by vlastně si Německo představovalo, a to byl ruský útok na Gruzii, další konflikty, obsazení Krymu, tak Německo nemělo žádnou záložní variantu. Ono v podstatě pořád sázelo na to, že Rusko bude mít tolik rozumu, aby to mohlo fungovat dál. A když potom Rusko zaútočilo na Ukrajinu v únoru 22, tak se prostě celá německá zahraniční politika sesypala, protože neměli žádnou alternativu. A tam bych řekl, že tam se ta německá naivita, nebo tam je asi na místě mluvit o té německé naivitě, že prostě nemělo žádný záložní plán. Tak je otázka, jestli to byla jenom německá naivita, protože já jsem zažil 90. léta, když padl Sovětský svaz, Sovětský blok, železná opona, jo, prostě teď všichni jsme najednou žili v tom opojném prostředí, atmosféře, a teď jako prostě zavládne ten mír, světový mír, a to, co je v Evropě, už bude prostě všude ve světě, už zrušíme ty zbrojovky a nebude potřeba vyrábět tanky a letadla a všechno. Byla to naivita Evropy, bubliny, jako v které jsme žili? Ano, ano, protože na Blízkém východě se bojovat nikdy nepřestalo, takže ano, je to naše tady naivita. A není to naivita jenom Německa, ale samozřejmě mám pocit, že v Česku teďka máme takový ten sklon k tomu, ty Němci jsou naivní a nevědí, co jsou Rusové zač a tak dále. Ale vzpomeňme na rok 2014, kdy se začaly po anexi Krymu přijímat první sankce. A já myslím, že i v Česku bylo dost takové to hlasité volání, no ale vlastně my s tím Ruskem chceme obchodovat, protože tady budou tratit teďka naše firmy a všechno. A to byla diskuse, která byla velmi, velmi živá. A myslím, že třeba na tohle už úplně trošku jako zapomínáme v kontextu té nové diskuze.